Dobrý večer, vážené a milé kolegyně, vážení kolegové. Zdravím vás z olomouckého studia. Mé jméno je Miloš Mlčok, jsem pracovníkem Národního pedagogického institutu pro vzdělávání a máme tady téma referenční úlohy jako nástroj metodické podpory pro učitele. Ještě pro vaši informaci, taková technická záležitost, kromě toho samotného tématu, které tady budu prezentovat, jsem pro vás připravil takové dvě jednoduché ankety, takže pokud si chceme třeba trošku ještě zkrátit nebo zpříjemnit čas, tak teď momentálně vám tady zpřístupním první anketu, kde se vlastně ptáme na to, jak vlastně využíváte školní vzdělávací program při plánování učiva. Takže je tady škála, podle které se můžete zorientovat a zvolit určité číslo v té škále. Takže spouštím tu anketu a potom v průběhu toho mého povídání spustím ještě druhou. Takže to dnešní téma se týká těch referenčních úloh. Co to je, jak bychom to charakterizovali, kam to patří? Je to vlastně součást rámcového vzdělacího programu. O tom jsem podrobněji mluvil obecně ve svém předčerejším vystoupení, kdy jsem se vlastně zaměřoval na principy a tvorbu RVP a těch revizí, které jsou momentálně připravovány. Tak ještě pár informací na úvod. Ta revize rámcového vzdělacího programu je teď proces, který probíhá zhruba rok, dva. Započal na Národním ústavu pro vzdělávání, který byl od 1. ledna letošního roku sloučen s Národním institutem dalšího vzdělávání a vznikl Národní pedagogický institut České republiky. A je tady celkem velký tým autorů, kteří připravují ty revize. Ty týmy jsou rozčleněny podle vzdělávacích oblastí a co myslím, že učitele může potěšit, je to, že ty očekávané výsledky a další věci, které podléhají těm změnám a budou tedy tou novinkou, nejsou vytvářeny jaksi od zeleného stolu, ale podílejí se na nich i přímo konkrétní učitelé základních škol, a to jak prvního stupně, druhého stupně, vyučující středních škol a také vysokoškolští didaktikové. Každý ten obor nebo vzdělávací oblast, vzdělávací obor měl tedy svoji pracovní skupinu, která na tom pracovala celkem důsledně a zodpovědně. Takže my jsme připravili ty revize, jsou v určité fázi. Je pravda, že poslední půl rok revize byly pozastaveny spíš takových technických nebo organizačních důvodů. Jsou ještě v úzkém kontextu s prací skupiny, která je nazvaná Strategie 2030+, která vytváří takové principy a vize vzdělávání s ohledem na společnost, na společensko-ekonomickou situaci, a v tomto kontextu tedy ty revize vznikají. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy v tom harmonogramu má ty revize připraveny zhruba tak, že na prvním místě v pořadí budou revidovány informační technologie, tedy předmět informatika, a ten bude jaksi už spuštěn, dá se říct, v září tohoto roku, v tom novém školním roce. A půjde spíš o takové pilotní spuštění a v tom dalším školním roce už by ta informatika měla být tedy běžně fungovat v té revidované verzi. A ty ostatní další oblasti, konkrétně tedy český jazyk a literatura, matematika a cizí jazyky, budou spuštěny pravděpodobně v roce 2023. Pokud se nic nezmění. A já vám teď představím jednu oblast toho rámcového vzdělávacího programu, která je zaměřena na metodickou podporu. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak přece jenom si projdeme něco, řekněme z toho, jak byly tedy ty práce na revizích koncipovány a jak byly strukturovány. Takže principy rámcového vzdělávacího programu vyjadřují, dá se říct, hlavní zásady pro práci na revizích. Je to vlastně soubor kurikulárních dokumentů, soubor těch rámcových vzdělávacích programů pro jednotlivé stupně nebo obory vzdělávání. To kurikulum je v České republice uspořádáno jako víceúrovňové
A je to na státní úrovni, tedy rámci vzdělávací program, a na úrovni škol, jako školní vzdělávací program. Musíme zdůraznit to, že stát, ministerstvo podporuje autonomii škol při tvorbě vlastních školních vzdělávacích programů. Jaký je vztah revizí školského zákona, když trošku zabrousíme do mluvy právnické nebo mluvy vyhlášky, tak můžeme ocitovat část školského zákona, konkrétní cíle, formy, délku a povinný obsah vzdělávání, a to všeobecného a odborného, podle zaměření daného oboru vzdělání, jeho organizační uspořádání, profesní profil, podmínky průběhu a ukončování vzdělávání a tak dále a tak dále. Můžeme si sami přečíst. To tedy vlastně stanoví stát. A podle toho vlastně jsou i ty revize připravovány, aby tedy bylo zajištěno i to nezbytné personální, technické zabezpečení pro přípravu a podmínky pro vzdělávání. Můžeme tedy ten rámcový vzdělávací program chápat jako soubor kurikulárních dokumentů, který má jednoduše řečeno dvě hlavní části. Ta první část je obecná a druhá je specifická. Ta obecná část je společná všem vzdělávacím oborům a ta specifická se tedy týká každého vzdělávacího oboru zvlášť. Patří sem například charakteristika toho vzdělávacího oboru, návaznost mezi předškolním, prvostupňovým, druhostupňovým vzděláváním, středním stupněm, střední školou a tak dále. Takže je to takhle i vzájemně provázáno. Takže jsou tedy v rámci RVP, rozlišujeme část obecnou a část specifickou. Dále se podíváme na to, jak je to vlastně formulováno. V té obecné části vlastně jsou stanovovány záležitosti, jako jsou obecné cíle vzdělávání, klíčové kompetence, principy hodnocení a podobně. Pokud je například o ty klíčové kompetence, ty jsou v těsném souladu, v úzkém souladu s společným evropským referenčním rámcem a v našem vzdělávacím oboru český jazyk a literatura budeme pracovat nejvíce s kompetencí komunikace v českém jazyce, ale samozřejmě řešíme i další kompetence. A ta specifická část, už jak jsem naznačil, tak vlastně se týká těch konkrétních jednotlivých oblastí nebo oborů. V našem případě to je tedy obor český jazyk a literatura v konkrétních stupních a tomu potom odpovídají ty konkrétní obecné cíle, klíčové kompetence, principy hodnocení a další. A teď už se budeme trošku blížit, doufám, těm konkrétnějším věcem. Důležité je uvědomit si to, že k čemu vlastně jsou ty revize, proč ministerstvo vlastně přikročilo k tomu kroku revidovat RVP. Je to 15 let, co byl vytvořen rámci vzdělávací program pro základní vzdělávání a za tu dobu došlo k mnoha změnám, jak v samotném oboru, didaktika českého jazyka literatury, i třeba v oblasti literatury nebo jazyka, ale dochází také k velkým společenským změnám. Mění se politická situace, mění se názory našich občanů, našich politiků, ale mění se i také požadavek na absolventy našich škol a na jejich uplatnění ve společnosti. Co je takovým velkým požadavkem, a doufám, že se to podaří postupně naplnit, je to, aby náš absolvent odcházel do praxe připravený na to, aby mohl prakticky dobře využívat těch školních znalostí. To znamená, naším cílem nebude vytvářet nebo požadovat nějaké znalosti pro znalosti, ale budeme se snažit o to, aby žáci získávali prakticky využitelné kompetence. Určitě to je na místě i v rámci našeho vzdělávacího oboru českého jazyka a literatury. Ten profil absolventa v praxi je tedy vlastně v souvislosti s těmi klíčovými kompetencemi a těm odpovídají nebo ty naplňují v tom výsledku. Dříve se říkalo očekávané výstupy, dnes už používáme termínu očekávané výsledky učení, které jsou, jak už jsem naznačil, formulovány kompetenčně, nebo chceme-li gramotnostně, aby ten žák byl tedy schopen
vyvíjet konkrétní určité činnosti, které může užít v praxi. Když užiju nějaký konkrétní příklad, tak by měl prostě porozumět textu, uměl být v tom textu vyhledat konkrétní informace. Když třeba hledá informace, ať už je to v nějakých odborných třeba slovnících, nebo hledá informace na internetu, tak by měl správně ty informace ozdrojovat, měl by ty zdroje uvést, měl by ale být schopen také ty zdroje srovnat, aby třeba posoudil ten žák, do jaké míry ten zdroj třeba je nebo není věrohodný a podobně. Takže to už je taková konkrétní praktická kompetence. Jaký je vztah mezi klíčovými kompetencemi a vzdělávacím obsahem? Jde vlastně o to, že ta každá klíčová kompetence má připojenou vzdělávací oblast, která vlastně nejvíc odpovídá tomu danému tématu. A základním kritériem pro zařazení toho očekávaného výsledku učení do vzdělávací oblasti je to, jak buduje nebo rozvíjí tu požadovanou kompetenci. A samozřejmě těch výsledků očekávaných je více v rámci určité kompetence. Teď si tady přiblížíme ten jeden příklad. Zůstaneme u té kompetence, která je našemu oboru nejbližší, nejvlastnější, a to je tedy ta komunikace v mateřském jazyce. To je tedy ta klíčová kompetence a z ní potom vychází vzdělávací oblast. Ten obor, ta naše oblast, jazyk a jazyková komunikace, obor by byl tedy český jazyk a literatura, máme tady několik vzdělávacích okruhů. Je to například mluvený projev, písemný projev, je to jazyková výchova, čtenářská gramotnost a literární výchova. To jsou tedy ty konkrétní vzdělávací okruhy a z nich potom vycházejí už ty konkrétní očekávané výsledky. Na tomto místě ještě zmíním to, že určitě víme sami, že někdy říkáme, jo, jdu učit sloh, jdu učit jazyk, jdu učit literaturu. Ale v praxi by to tak nemělo být. Nám jde o to, aby se tyhle ty vzdělávací okruhy, abychom je nechápali izolovaně, odděleně, ale abychom je naopak vzájemně prolínali a dávali do vzájemných souvislostí. Když třeba budeme v literatuře probírat dílo Karla Čapka, tak v mnoha oblastech můžeme propojit třeba tu sféru literární se sférou publicistickou a tedy i jazykovou. Velice známá nebo výrazná je Čapková třeba práce se slovy, vytváření různých slov nebo vytváření různých zkratek, zajímavých spojení a podobně. Takže je tady na bílé dní a určitě potom volá i ta realita propojovat ty jednotlivé složky našeho vzdělávacího oboru a nechápat je odděleně. Všichni víme, že součástí literárního díla nebo prostředkem je jazyk a zase je tady prohnutí té jazykové a literární složky. A pokud se vrátíme k tomu očekávanému výsledku učení, tak ten vlastně můžeme užít nějaký konkrétní, třeba je tady výsledek z oblasti mluveného projevu. Žák stanoví pravidla komunikace ve třídě a ty dodržuje, argumentuje s ohledem na komunikační situaci. Takže to je určitý očekávaný výsledek, který odpovídá tomu okruhu a odpovídá i té kompetenci. Je to jeden z více výsledků, který vlastně naplňuje tu danou klíčovou kompetenci. A co je tady nové v té revizi rámcového vzdělávacího programu? Zatímco v tom původním RVP před těmi, který byl aktualizován v několika vydáních, tak jsme viděli pouze tu samotnou verzi toho očekávaného výstupu, který to stanoví pravidla a tak dále. A stávalo se v praxi často to, že učitel třeba, ať už to byl učitel třeba, který vyšel z fakulty, nebo někdy se stává, že učí třeba fyziku nebo i češtinu, učitel neaprobovaný, tak mohl mít problém s tím, aby jakoby pochopil přesně, co vlastně má být obsahem toho výsledku, třeba jaké učivo odpovídá, jaké činnosti odpovídají tomu, aby ten daný výsledek byl správně se žáky naplňován. A proto jsme na to mysleli a v této fázi jsme vlastně přikročili k tomu, že jsme ty očekávané výsledky ještě doplnili takzvanými konkretizacemi. Ty vidíme tady v těch čtyřech odrážkách, které se tady týkají všechny těch pravidel komunikace a komunikační situace ve třídě, tak je například žák je schopen aktivně vstupovat do diskuse, rozliší, co je tvrzení, co je argument, co je třeba názor a co je informace,
formuluje své myšlenky a tak dále. Tady vidíme ty konkrétní už vyjádření toho očekávaného výsledku. Takže v tomto případě si myslím, že ten učitel pochopí velmi dobře, co je potřeba, aby v tom daném výsledku naplňoval. Takže tyto očekávané výsledky, ty nově vytvořené, všechny mají tady ty konkretizace, které přibližují. Jednak tedy, jak jsem naznačil, už to samotné učivo, které tady bude probíráno, ale jednak i ty vědomosti, které jsou požadovány a i v některých případech i činnosti, které jsou tady uskutečňovány. Podíváme se dál a tady už máme to, jaký je vztah mezi očekávanými výsledky učení a referenčními úlohami. Zase ty úlohy jsou vázány na konkrétní očekávaný výsledek. Řeknu příklad, třeba v oblasti mluveného projevu máme v 7. ročníku třeba 4 očekávané výsledky, tak vytvoříme v ideálním případě 4 referenční úlohy pro daný uzlový bod. Ten uzlový bod je možná také pro některé z vás novinka. Ono to bylo již v předchozím RVP, ale teď je jich více. Konkrétně na 2. stupni máme navíc uzlový bod pro 7. ročník. Ten druhý je pro 9. ročník a ty uzlové body vlastně v té dané situaci, v tom daném ročníku vyjadřují to, čeho má žák v těch konkrétních výsledcích dosahovat. Jaká má být tedy jeho úroveň v 7. třídě nebo v 7. ročníku a potom po absolvování 9. ročníku. Ty referenční úlohy tedy v podstatě jaksi dokreslují, ilustrují, nejlépe řečeno ty očekávané výsledky, vyjadřují jakýsi popis zkušeností, když se jedná o referenční situaci, to si ještě přiblížíme, s tím žák pracuje nebo to vlastně v procesu toho vyučovacího procesu získává. A vlastně ty referenční úlohy a jejich popis vlastně jsou potom součástí RVP. Tady jenom zdůrazním to, že zatímco ty očekávané výsledky učení jsou pro vyučující a pro školy závazné, tak ty referenční úlohy závazné nejsou. Když k vám přijde inspekce, tak nebudete muset vykazovat nějaké konkrétní referenční úlohy, které jste udělali, neudělali. Nic takového tady není. Ty referenční úlohy budou součástí metodické podpory a v tomto smyslu je tedy chápeme jako doporučené. A teď už se přiblížíme k tomu, jak jsou tedy ty referenční úlohy koncipovány, s tím, že ve druhé fázi si je potom ukážeme na konkrétních příkladech. Tak bych do toho ale ještě vstoupil, než se podíváme na 3 konkrétní úrovně referenční úloh, tak vám teď se vám pokusím zpřístupnit i tu druhou anketu. Ta se vlastně taky dotýká toho, jak my se připravujeme na svoje hodiny a teď nám půjde už o konkrétně, když si vytváříme sami nějaká cvičení, nějaké úlohy, tak můžeme sáhnout po různých zdrojích. Takže máte tady 4 možnosti, které můžete teď vybrat. Takže jednu z nich vyberte, která u vás převažuje z těch možností, jak pracujete s těmi vlastně zdroji, odkud čerpáte inspiraci při tvorbě v podstatě jakýchkoliv úloh. Tak máme to zveřejněné, ano, budu se těšit na vaše odpovědi. A my se zatím podívejme dál na to, jak tedy jsou ty referenční úlohy typologicky vystavěny. Tak, oni tedy stanoví různou úroveň dosahování těch očekávaných výsledků. To slovo různou je tady velmi důležité a jde o to, že my samozřejmě nechceme žáky chápat jako nějakou jednu entitu nebo nějaké unifikační záležitosti. Naopak je tady vlastně ta situace řešena tak, že v rámci těch očekávaných výsledků jsou vyčleněny tedy, nebo vymezeny, lépe řečeno, 3 úrovně těch referenčních úloh. Minimální, optimální a excelentní. A za chviličku si přiblížíme, co ty konkrétní úrovně znamenají a co vlastně my můžeme v jejich rámci požádcích požadovat, nebo čemu vlastně my je můžeme v těchto situacích učit. Ta minimální úroveň stanovuje jakousi nepodkročitelnou hranici, jakousi bariéru, kterou ten žák
sedmém nebo v devátém ročníku, samozřejmě i v šestém, osmém, ale my se bavíme o těch uzlových bodech, musí zvládnout, aby zvládl ten konkrétní očekávaný výsledek vzdělávání. Znamená to v praxi to, že pokud ten žák nezvládá ten očekávaný výsledek na té minimální úrovni, tak vlastně nesplňuje požadavky a není schopen vyhovět tomu zadání vůbec. A v praxi to znamená, že vlastně nesplňuje požadavky a není hodnocen ani známkou dostatečně. Optimální úroveň, ta ilustruje jakousi zamýšlenou úroveň, na které by měl být dosažen ten očekávaný výsledek vzdělávání. Je dosažitelná pro všechny žáky, kteří vlastně se vzdělávají podle daného RVP a nepotřebují k tomu žádné nějaké další úpravy. Ta excelentní úroveň má jakoby nejvyšší samozřejmě gradaci a je pro toho učitele jakýmsi vodítkem, ano, tohle je žák, tohle je žákyně, která má předpoklady svoje vědomosti abstrahovat, která má schopnost nějaké imaginace, schopnost kreativity a projevuje se to i v její konkrétní práci. Takže vlastně tyto úlohy koncipujeme tak, aby byly adresovány těm žákům, kteří mají už takový přesah a zase by to odpovídalo, kdybychom to známkovali, což samozřejmě v žádném případě nechceme, tak by to odpovídalo jedničkářům nebo jedničkářům s pomyslným plus. Co je důležité, tady to mám dokonce i v tom záhlaví červeně, tak jednak si znovu zopakujeme, že ty referenční úlohy jsou skutečně motivační záležitost. Není to proto, abychom žáky na základě těch referenčních úloh známkovali nebo hodnotili. To skutečně není jim účelem, takže není to k tomu, abych vytvořil úlohu, toto je za jedna, toto je za tři, toto je za pět. Tak otázka nestojí. Takže je to vlastně skutečně proto, abychom byli schopni třeba dané učivo rozčlenit tak, aby bylo přístupné pro žákům vlastně různého zaměření i různých mentálních schopností nebo jejich třeba současné situace. V praxi je dost často běžné, že třeba žák, který je třeba na úrovni třeba optimální, může být nemocný, nebo třeba mu tahle konkrétní látka nějak nesedí a on to třeba první dvě hodiny moc nepochopí nebo vůbec to nepochopí a my bychom ho mohli zařadit do úrovně, řekněme, minimální, ale za týden, za dva látku pochopí, dostane se klidně na úroveň optimální a má předpoklady třeba i pro úroveň excelentní, když mu to půjde dobře a když bude schopen využívat své kreativity a podobně. Ty referenční úlohy ilustrují ty očekávané výsledky a vyjadřují také znalosti a dovednosti žáků a ty situace, ty referenční situace, které taky ještě uvidíme v té praktické části té naší prezentace, tak vyjadřují spíše nějaké postoje žáků nebo jde o nějaké situace třeba v nějakých skupinových úkolech, ve skupinové práci, v nějakých zajímavějších podmínkách. Takže tam vlastně se týká třeba vyjadřování názorů, postojů, anebo nějaká kreativní činnost může být také řešena v těch referenčních situacích. Takže znovu, když si zvedeme tento slide, tento bod, tak znovu musíme zdůraznit to, že referenční úlohy neslouží a nemají sloužit jako podklad k klasifikaci. Je to jakýsi, řekněme, diagnostický nástroj pro toho vyučujícího, aby on mohl sledovat i pokrok v učení, aby mohl sledovat vývoj žáka v čase. Jak už jsem naznačil, třeba žák zpočátku nemusí to téma chápat a potom postupně se do něj krásně dostane, rozumí mu a je ho třeba schopen vysvětlit i svému spolužáku. A co je taky třeba si říci, ta kritéria, která jsme si právě, respektive ty úrovně, které jsme si právě tady charakterizovali, minimální, optimální a excelentní, nebyla vytvořena nijak náhodně. Vychází to ze současné odborné pedagogické literatury a na Národním ústavu pro vzdělávání původně se na tom hodně podílela právě doktorka Michala Spurná, která mimo jiné charakterizovala tady ty konkrétní úrovně. Když se podíváme na to, jak by ten žák nebo jak by ta úroveň měla vlastně vypadat nebo čemu odpovídá, jaká jsou ta kritéria, tak to můžeme teď stručně prezentovat. Jak to vypadá v té minimální úrovni? Tady u toho žáka jde spíš o to, že on
ty úkoly řeší v podstatě mechanicky, nemusí tady využívat, řekněme, logické myšlení, kreativitu a například nemusí to své řešení ani nějak zdůvodňovat nebo podrobněji dokládat. U té optimální úrovně, to je, řekněme, taková ta ideální situace, nebo ideální, spíš ta optimální situace, pardon, je to třeba nějaký ten dvojkář. Ten vlast, tady už samozřejmě žák je schopen nějakého poučeného výkladu, je určitě znalý konkrétních nějakých třeba termínů, konkrétních dat, konkrétních údajů a na tom základě znalosti je potom schopen i třeba provést nějakou jednoduchou analýzu a nebo nějaké vyvozování učiva, nějakou amplifikaci a podobně. A ta třetí úroveň, ta excelentní, tady už jde o jakési takové využití nějakého konkrétní poučené znalosti a dovednosti. Není to žádná výjimka. Známe děti, známe žáky, kteří jsou schopni určitý problém třeba zasadit do jiných souvislostí, jsou schopni třeba pracovat v češtině, třeba máme třeba některé konkrétní třeba lexikální výrazy a žák je schopen třeba používat v publicistickém stylu, určí nám třeba do jaké oblasti to spadá, z kterého je to oboru, nebo třeba řekne ano, tahle ta slova se dějí, probíhají třeba v internetové komunikaci tak, že se z nich stávají zkratky, ty zkratky dokonce někdy sám je schopen kreativně vytvářet a podobně. Víme třeba, že právě v rámci té internetové komunikace se různé zkratky dost často využívají, třeba ať už je to, co ještě uvidíme v těch cvičeních, ale třeba ty výrazy typu třeba město, to 100 vyjádří třeba číslovkou 100 a tak dále. Třeba pro tebe použije to anglickou zkratku for you a podobně. Takže tato oblast právě dobře naznačuje, jak i třeba v českém jazyce a literatuře můžeme bez problémů využívat moderních informačních technologií a navíc je to potom pro ty žáky takové zábavnější, atraktivnější a je to prostředí, ve kterém se oni cítí poměrně dobře a mnohdy v některých případech toho v tom prostředí znají ještě více než jejich pedagogové. Takže tam může docházet ke vzájemné interakci. A pak už tady máme závěr té první části. Znovu tady zopakuji to, že ty referenční úlohy jsou vytvářeny v návaznosti na očekávané výsledky učení, mají k ním tedy přímý vztah a ty očekávané výsledky jsou tedy tvořeny v těch konkrétních uzlových bodech. Na prvním stupni je to 3., 5. ročník a jak už jsem říkal, na druhém stupni je to 7. a 9. ročník. Na středních školách ten uzlový bod je pouze jeden, je to až vlastně po absolvování 4. ročníku. Znovu zopakuju to, že tedy referenční úlohy nejsou pro vyučující závazné a jde o skutečně metodickou podporu. Budou v té části metodické podpory společně ještě s popisem hodnocení a dalších činností a můžeme je chápat i jako formu inspirace, motivace pro vyučující a pro jejich, řekněme, efektivní práci se žáky. Aby to skutečně nebyla práce nějaká unifikovaná, abychom byli schopni vlastně používat ty referenční úlohy jako takový solidní diagnostický nástroj a v podstatě i, jak uvidíme v některých případech, jako takovou zábavnou formu práce. Tak a teď už přikročíme k té části praktické. Dívám se na to, jak vyplňujete anketu, ano, výborně. A v té praktické části si ukážeme konkrétní referenční úlohy a my se zaměříme na oblast jazykového vyučování. Máme tedy připraveny ty referenční úlohy pro některé konkrétní oblasti. Jsou připraveny například, já se zaměřím dneska v tom výkladu na oblast slovní zásoby. Máme je připraveny pro první stupeň, tam je připravila kolegyně Hana Havlínová. Potom máme je připraveny pro tu jazykovou a komunikační část, kde jsem je připravoval já. A pak jsou připraveny pro část literární, kde je připravoval kolega Petr Koubek. A my se teď podíváme na pár příkladů. Jak už jsem říkal, tak tady zvolíme oblast nebo očekávané výsledky z oblasti
slovní zásoby, takže to může být jak mluvený projev, tak projev písemný a jak sami uvidíme, tak jsou tady ty přesahy vlastně do různých dalších oblastí nebo okruhů. A když si přečteme společně ty očekované výsledky, tak jsou tady dva, jeden pro sedmý ročník, jeden pro devátý. Takže ten sedmý ročník vidíme před sebou, využije znalostí o slovní zásobě v komunikaci a při práci s textem. A pod tím jsou ty konkretizace. Když se na ně podíváme, nemusíme ani všechny číst, tak zjistíme, že je to poměrně velká část učiva, velká poměrně rozsáhlá oblast, slovní zásoba, jsme pouze v sedmém ročníku, zahrnuje tyto a tyto jeví. A tak jsme právě stáli před otázkou, zda ta jedna referenční úloha by měla jakoby obsahovat všechny ty dané konkretizace. No dospěli jsme k tomu, že ne, protože skutečně by ta úloha byla velice obsáhla a to vlastně není cílem těch referenčních úloh. Je to jakási skutečně spíš otázka konkrétní situace, nějaké té diagnostiky a jde o to, že můžeme si k jednomu tématu připravit několik různých referenčních úloh, tak abychom postupně třeba naplnili celý rozsah všech těch konkretizací. Když se podíváme na devítku, zase jsme v té slovní zásobě, tak žák rozliší a příklady v textu doloží nejdůležitější způsoby obohacování slovní zásoby a zásady tvoření českých slov. Tak jsou tady opět ty konkretizace a zase, když vidíme třeba pouze o zkratkách, bychom mohli vytvořit několik různých úloh, tak zase jde o to, že ta jedna úloha si vybere pouze něco z těch různých konkretizací, anebo ty úkoly rozprostře tak, aby vymezila třeba některé, třeba všechny konkretizace, ale ne vyčerpávajícím způsobem. Tak to jenom tak na vysvětlenou, že nám tedy nejde v tomto případě o nějakou komplexnost, ale spíš o tu věc ilustrativní. Podíváme se už na konkrétní úlohy. Takže to, tady jsme v tom uzlovém bodu sedmého ročníku, to už jsme tady viděli. To je znovu tedy shrnutí toho očekávaného výsledku. A tady už jsou tedy ty konkrétní úlohy. Vyšli jsme jakoby z toho požadovaného ideálu. Myslím, že nebude asi vždycky jednoduché ho úplně naplnit. Jde o to, aby to zadání bylo pro všechny úrovně stejné, třeba ten výchozí text, pokud pracujeme s textem, a potom můžeme už variovat, nebo obměňovat, nebo úplně jinak řešit ty úkoly, které se k tomu textu vztahují. Tady ten text je v podstatě smyšlený, připravený, nebudeme ho číst tady, týká se toho, že ten žák vlastně popisuje jakoby svůj pokojík, kde se teď nachází, nebo kde má nějakou takovou svoji, někde má nějaké svoje studijní místečko, ale nejen to, má tam i svoje soukromé věci, které ho zajímají, někdy možná víc než ta škola. A toho se týká ten výchozí textík. A zase pro uvedení do situace, teď se nacházíme tedy v té minimální úrovni, takže je to ta, kterou ten žák by měl zvládnout, aby naplnil tento očekávaný výsledek, který jsme si před chvilkou představili. Já ho tady zase ještě na chvilku můžu vrátit. A když se podíváme už na ty konkrétní úlohy, tak jsou tady tři a asi se shodneme na tom, že jsou skutečně jednoduché. Žák má tady hledat tři slova jednoznačná v tom textu, tři slova mnohoznačná. Možná bude větší problém najít slovo jednoznačné pro žáka tady té minimální úrovně. Druhý úkol má tady užít ta mnohoznačná slova, ta tři, má vlastně užít ve slovních spojeních. Ještě vidíte, že tady nejde o věty přímo, takže zase je to poměrně jednoduché vytvořit tady ty prostě ta spojení slov, která se nabízejí. A je tady příklad, kdyby tam třeba bylo slovo cesta, tak on napíše třeba prašná cesta, což je jeden význam, nebo zaprášená cesta a pak je tady třeba cesta k úspěchu, jakožto třeba způsob, jak dosáhnout toho úspěchu. Takže jsou to dva různé významy. To slovo tam samozřejmě není, to je věc jako příkladu. A podíváme se na třetí úkol, třetí zadání, že jak má tady vyhledat
jednoslovný výraz, který je utvořen ze sousloví. Opět je to tady návodné, protože mu uvádíme příklad. Kdyby tam bylo slovo osobách, tak on může vydedukovat, odvodit, že je to odvozené třeba od slova, od sousloví osobní vlak nebo osobní rekord. Zase jsou tady ty dva různé významy. Tak tahle ta úroveň je tedy ta nejnižší požadovaná, tu, kterou nazýváme tedy minimální. Byli jsme tedy v 7. ročníku. Zůstaneme v 7. ročníku a přesuneme se k takzvané optimální úrovni. Text zůstává stejný, takže opět jsme někde v tom pokojíku, nebo žák tam si vybaví svůj pokojík, má tam nástěnku, dole se mu povolují různé věci a tak dále. A má tady vyhledat z toho textu, už je tady jednak, jsou ty úkoly čelnitější a jsou náročnější obsahově, protože hledá 5 slov jednoznačných, 3 slova mnozečná a v tom druhém úkolu už vlastně uvádí příklady těch jednoslovných výrazů, které byly utvořeny ze sousloví, ale například z oblasti moderní komunikace, třeba elektronické komunikace, z oblasti sportu, nebo z dalších oblastí, který má vztah, kterého zajímají, třeba chodí hrát basketbal, nebo chodí do keramického kroužku, nebo na tancování, takže tady z těch oblastí může uvést ty příklady. Zase jsou tady určité vzory, podle kterých se může orientovat, takže ví, že vlastně výraz hudebka vlastně může vzniká jednoduše ze spojení hudební výchova. Zdravím potenciální učitelky hudební výchovy v kombinaci s českým jazykem, které tady jsou určitě také přítomny. A podíváme se dál. Máme tady ještě další úkol, který už, jak vidíme, je produktivní, na rozdíl od té minimální úrovně. Žák má tady vytvořit nějaký krátký textík na 4 řádky, kde použije konkrétní zadání. Tady jsou to vlastně de facto, je to úkol s klíčovými slovy podle toho zadání. Žák tam má použít tedy v tom textu 2 slova mnohoznačná, 1 slovo citově zabarvené a tak dále a tak dále. Takže když si tento úkol trošku, tuto úroveň trošku zhrneme, tak kromě toho, že tady je větší kvantita, tak už jsou tady takové to oborové propojení v tom druhém úkolu a ten třetí úkol už v sobě zahrnuje i jeden text, který vlastně je otázkou produkce, je tady už nějaká tvorba za určitých podmínek. Tak tohle byla tedy ta optimální úroveň. Opakuju, jsme v 7. ročníku a přesouváme se do úrovně excelentní. Tady máme v tom textu několik slov potržených, k tomu se za chvíličku dostaneme. V tom prvním úkolu navíc se objevilo homonymum, které určitě je asi složitější než třeba slovo mnohoznačné. Na druhé straně v češtině těch homonym zase není až takové velké množství, takže pro žáka z té excelentní úrovně asi nebude problém tamto slovo najít. A možná i to, nevím, jestli tam bylo slovo kolej nebo něco podobného. Takže to je otázka toho homonyma. A potom vlastně je tady další úkol. On má užít ta mnohoznačná slova i to homonymum ve větách. A třetí úkol má už tady pracovat s těmi potrženými slovy, která má zase užít slova stejného podobného významu a má vytvořit ten text. Má vytvořit text v rozsahu 4 až 5 řádek, ale nemusí záležet na pořadí těch slov. Takže už tady máme opět první produktivní úlohu a podíváme se dál. Úkol čtvrtý, tady máme úkolů celkem 5. A ten úkol čtvrtý směřuje k tomu, po čem my dneska asi začínáme volat hodně, že žák má tady vlastně z těch výrazů rozhodnout, který patří do spisovné nebo do nespisovné složky národního jazyka. Máme tady děják, nebo zvorát, nebo koulet, podobně. A může si v případě nejistoty pomocí slovníkem, třeba na internetu, ale tady bych se ještě rád pozastavil. My jako češtináři máme možná takový model nebo takové dogma, že ta výuka by se měla týkat hlavně nebo převážně nebo jednoznačně pouze spisovného jazyka.
Když se ale zamyslíme nad tím, jaká je situace reálná, kdy, v kterých komunikačních situacích užíváme jazyk spisovný a v kterých užíváme jazyk jiných sfér, tak dospějeme asi k tomu, že ten spisovný jazyk naopak v některých situacích působí strojeně nebo dokonce komicky. Říká se často taková, říkají se taková dogmata, že spisovně se mluví na úřadech a spisovně se mluví ve škole a v médiích, ale ono to není tak úplně pravda. Když se třeba zamyslíme nad tím, jak je to se spisovnou komunikací na úřadech, tak určitě ty dokumenty, právní povahy a podobně jsou všechny spisovné, ale když my komunikujeme reálně s někým na úřadech, třeba s nějakou referentkou, tak jestli tam my nebo ta paní referentka mluví spisovně vždycky, tak to už je jiná otázka. A jak je to v médiích, to víme sami. Určitě v médiích spisovný jazyk, spisovná řeč má své místo a opodstatnění jednoznačné ve zpravodajství, ale v různých zábavných pořadech, moderovaných pořadech, už by ta spisovná čeština naopak, jak už jsem naznačil, působila strojeně nebo dokonce komicky. Navíc v dnešní době, v posledních několika, už řekněme dekádách, dvou, tří dekádách, dochází k tomu, že i tam, kde byla dříve doména jednoznačně pouze spisovného jazyka, to znamená v psaných projevech, například v časopisech nebo v knihách, beletristické povahy, tak se to výrazně mění a do těchto sfér se také už výrazně dostává ten jazyk nespisovný. Třeba některé elektronické časopisy, takzvané ziny, jsou psány výhradně nespisovným jazykem. Jednou jsem třeba analyzoval jazyk vlastně časopisu pro snowboardisty a skateboardisty a jednak se to psalo v obecné češtině, takže přípony A a Iho a podobně, ale navíc do toho vstupovaly výrazy ty slangové a profesionální z oblasti angličtiny, teda z angličtiny, přejaté z angličtiny, nebo přímo anglické pouze, takže ten text se pro lidi mimo tu komunitu stával prakticky nesrozumitelný. Tady to jsou takové různé extrémy, které se ale v té reálné komunikaci běžně vyskytují. A další takový fakt je ten, že pro mladé lidi dneska je ten kontakt s angličtinou skoro každodenní záležitost a ta angličtina pro ně nepředstavuje nějakou bariéru, jak tomu bylo dříve, v případě jiných jazyků. A v tomto případě tedy je to pro ně věc velice, velice zajímavá a mnohdy žáci jsou schopni pracovat velice kreativně s tím jazykem, zábavně a tak dále. A podíváme se na ten další úkol, na ten pátý, tak tady vlastně mají žáci další produktivní úkol, je tady další textík, je to opět na 4 řádečky, takže to je otázka třeba 2 minut psaní a mají použít, samozřejmě tady to bude s zamyšlením, je to vlastně tvorba úkolů s nějakými podmínkami, de facto opět je to práce s klíčovými slovy. On má v tom textu použít slova mnohoznačná, citově zabarvená, v určitém počtu a tak dále. Takže to už je takový, když se podíváme znovu komplexně na tu úlohu, excelentní úrovně, tak vidíme, že je samozřejmě z těch tří úrovní nejnáročnější a že ten žák, který tady, kromě toho, že tady je trošku větší kvantita, je tady přesah do už trošku různých oborů, i třeba do různých vrstev národního jazyka a je tady i více, v tomto případě 2, jsou tady 2 ty produktivní úlohy, tvorba textu. Tak, tolik k tomu 7. ročníku, to byly ty ukázky těch 3 úrovní pro žáky 7. ročníku. A máme tady navíc takový bonus, je to jakási referenční situace, nic složitého. Tady jsme vyšli z toho, že tento úkol bude vhodný třeba pro skupinku 3 nebo 4 žáků. Dá se to řešit samozřejmě zábavnou formou. Žáci si vylosují, učitel přinese tady ty obrázky, žáci si je vylosují do skupinek a potom mají za úkol vlastně k těm konkrétním obrázkům mají přidávat nějaká přirovnání, po případě přidávaná jména. Takže kdyby tam třeba byly nohy, tak by vlastně třeba mohli užít krátké, dlouhé, křivé, přirovnání jako hokejky, jako tyčky od potu a tak dále. Takže oni potom postupně pracují s těmito obrázky a pracují ve skupinách a je to taková, dá se říct,
dá se říct přímo referenční situace nebo komunikační situace, kterou oni řeší a je to taková zábavná záležitost, jednoduchá. A zároveň tedy, jak vidíme, samozřejmě tady propojení nějaké obrazové složky, tedy určitého schopnosti, určitého usoustažení toho obrazu s jazykem, se slovy, s nějakou výrazovou materií. A když se podíváme teď na 9. ročník, tak si tady opět představíme ten očekávaný výsledek. Možná jsme ho měli už v tom úplném zahájení. Takže žák rozliší a příklady v textu doloží nejdůležitější způsoby obohacování slovní zásoby a zásady tvoření českých slov. Tak nebudu číst už ty konkretizace. Jak už jsem říkal, ta jedna úloha je nemusí všechny obsáhnout. Ale už asi tušíme, co nás bude v této oblasti v 9. třídě očekávat. Tak, máme opět tři úrovně, minimální, optimální, excelentní. A začneme minimální. Podíváme se na to, text nebudeme číst, ale je to zase text smyšlený, zájezd s Čedokem, došlo tam k nějakému problému a tak dále. A žáci vlastně mají tady otázku, jednak tedy napřed určují, která z těch slov jsou tvořena odvozováním, která skládáním, teda zkracováním. A navíc je tady možná otázka překvapivě položená, který z těch způsobů je v češtině nejvíce používaný. Odvozování, skládání, zkracování, ale věříme tomu, že i žák té minimální úrovně tady tu otázku zvládne. Pokud ne, pomůžeme mu, může to být práce ve dvojicích a tak dále. Třetí úkol se týká zkratek. Tady je to rozčleněno i podle oblastí. Ta první odrážka se týká zkratek škol a druhá zkratek titulů. Zase žák si může pomoci, jak vidíme zadání, tím, že to vyhledá na internetu. Ta oblast úroveň optimální, tak první úkol je podobný, on těch slov tam trošku přibylo, těch potržených. Zkratky jsou v tom rozdílné, že už jsou tady oblasti tří a ten třetí úkol už je trošku produktivní. Žák má vlastně vytvořit tři zkratková slova k těmto zkratkám. Je tady USB, PC, DJ. Určitě pro toho žáka to nebude problém. Jak už jsem naznačil, žáci tady v té elektronické komunikaci jsou jako doma a spoustu z těch zkratek používají a naopak, nebo navíc, někteří z nich ještě dokonce ty zkratky kreativně vytvářejí anebo různě obměňují. A pak mají jeden produktivní úkol, opět je to práce s textem, tvorba textu, vytvořit text na tři řádky, kde mají užít tři slova složená, obě části mají být cizího původu, je tady příklad třeba Red Bull, nebo třeba Gala koncert by to mohlo být, no podobně, a tři zkratky, jo, které budou jiné než v tom, co tady měli před sebou. Takže tento úkol už je taky do jisté míry, jak vidíme, produktivní, ale jsme pořád v té optimální úrovni, věříme, že to žáci budou zvládat. A podíváme se na úkol s roviny excelentní úrovně. První úkol je podobný jako předchozí úkol, je tady toho víc. Samozřejmě ten žák by měl poznat, že narušené, není třeba slovo složené a tak dále. Lesopark pozná jako slovo složené. Pak už je tady další otázka, která se týká toho, mají tady najít slovo složené, kde jsou obě části cizího původu. A pak je tady otázka k zamyšlení, v kterých komunikačních situacích se s těmi slovy může setkat. A máme tady zase návod, příklady tady třeba slovo pyrotechnika. A to může být třeba, to slovo může znát třeba z nějaké populárně naučné literatury, nebo ho zná třeba z reklamního letáku v době předvánoční, se prodává zábavní pyrotechnika, nebo to slyšel v televizní reportáži, nebo někde na internetu to zaslechl. A potom je tady další úkol, týká se zkratek. Navíc jsou tady ty zkratky politických stran, je tady třeba i těžší možná zkratka pro ně MVDR. Zase pokud by žák nevěděl, pomůže si vyhledat to na internetu, neměl by to být problém. A je tady čtvrtý úkol, vybrali jsme opět některé z těch zkratek, třeba je tady jojo, by the way, for you, a má tedy žák vysvětlit, jak tyto zkratky vznikly a uvést další tři, které předloží spolužákům jako hádanky. A poslední úkol není úkol produktivní, ale je to úkol, který vlastně jakoby, řekněme, že
nám ukáže, jak ten žák si je schopen uvědomit, jak ty zkratky vlastně fungují v praxi. A otázka zní, tady to asi není úplně vidět, má vysvětlit, jaké jsou výhody a nevýhody používání zkratek. Takže to ten žák vlastně by měl na základě nejen tohoto cvičení, ale i třeba svých zkušeností bez problémů vysvětlit. Protože když si přečte nějaký třeba internetový komunikát, ve které jsou zkratky, které nezná, tak se vlastně v tom výkladu nemusí orientovat. Takže oni na jedné straně mohou přispívat k ekonomičnosti toho vyjádření, ke stručnosti textu, vyjádříme se rychleji, ale někdy mohou být takové, že vlastně jsou zavádějící nebo nesrozumitelné. Takže to je jenom takové zhrnutí toho posledního úkolu v té excelentní úrovni. Takže teď jsme měli tedy možnost v té druhé části prezentace vidět ty tři typy úloh v 7. ročníku a v 9. ročníku. Zase zdůrazním, zaměřil jsem to pouze na tu jazykovou část. Máme je připraveny i pro literární oblast, i pro první stupeň. Tak a na závěr je taková zase perlička, na to se můžeme spolu podívat. Je to takový úkol, zase nějaká referenční situace, chceme-li, můžeme pracovat ve dvojicích s těmi žáky a podíváme se na to, jsou to takové, řekněme, jednoduché grafické hlavolamy, které zase spojují oblast grafickou, výtvarnou s oblastí slovotvorby a teď si můžeme každý sám nebo společně tady ty jednotlivé rébusy rychle vyřešit. Tak myslím, že ty první dva nahoře pro nás nebudou problém, protože to máme jako římskou trojku, tři a nec, to už je jasné, název města ve Slezsku. Pak tam máme, zase je to název města, to je vlastně ve všech případech, a tady máme nějaké oko uprostřed, předtím je ale s, a pak tam vidíme, že tam někdo něco nahání nebo loví, tak je to lov, že? Tak máme z toho Sokolov. Druhý obrázek v prostřední řadě, uprostřed láhev, na ní vidíme hrozný, tak není tam velký výběr, buď to bude mléko, ale spíš tím hrozný to bude víno, takže lid a v, zase nám to dává jedno severočeské město, hokejové. A vpravo to je úplně jasné, už podle té druhé části slova mouc, odečteme od kola k a máme Hanáckou metropoli. Ale co tam je trošku těžší, asi se shodneme, jsou ty poslední dva obrázky, to je spodní řadě. Nechávám chvíličku prostor a čas. Ten první obrázek vlevo dole je vlastně, tam něco odečítáme z toho slova, které vyjadřuje ten krajíc, ale není to krajíc, je to jakoby chléb a chléb bez l je cheb. A to poslední je asi, nevím jestli nejtěžší, ale zkuste na to přijít sami. Je tam nějaký symbol, který je obecně známý, ale který má víc významů, ten symbol samozřejmě. A pak je tam něco, nějaká dvojhláska nebo hláska N, hláska O. Tak nechám to na vás, tady ten poslední výsledek nebudu prozrazovat, ať máme aspoň nějaké malé otevřené, něco malého na závěr. Takže teď jsme měli tedy možnost vidět ještě tu referenční situaci pro 9. ročník a z toho hlediska výkladu je to ode mě všechno. Já vám všem děkuji za pozornost a pokud máte nějaký dotaz, tak jej můžete teďka napsat do toho chatu a já bych ho v krátké době nahlas přečetl a odpověděl. Takže ještě jednou děkuji vám za pozornost a těším se s vámi na viděnou příště. Tak je tady první dotaz, přečtu ho. Na Slovensku mají standardy pro jednotlivé ročníky. Revize RVP zůstala u zlových bodů 3 plus 5 plus 7 plus 9. Nepočítalo se se změnou na každý ročník. Tak samozřejmě ta změna proběhne v tom celkovém globálu, ale ty uzlové body jsou tedy vymezeny, ty, jak jsem je tady zmínil, ten 3., 5., 7. a 9. ročník, tak jdeme trošku jinou cestou, než je tomu na Slovensku.
Ale je to spíš takové technické hledisko. Myslím, že ten obsah nebo ten rozsah těch revizí bude vlastně, dá se říct, že to bude hodně podobné, ale tady říkám, jdeme trošku jinou cestou z toho formálního hlediska. Takže vidím, že už asi nemáme další dotazy, takže já vám děkuju za ten společný strávený čas. Doufám, že to pro nás bylo oboustranně přínosné a budu se s vámi těšit zase někdy na viděnou. Na shledanou.